Čau, čau, čau lidi, kteří máte rádi hry a hraní, tak jako já. Dneska bychom si něco chtěli říct o návěstidlech v hře OpenTTD. Mnoho lidí by je chtělo používat, ale nevědí jak, proto jsem se rozhodla pro tady to názorné video, které snad vám to osvětlí líp. Mnoho lidí staví v první řadě tady na začátku tady takovouhle nějakou podobnou trať. Jezdí po ní jeden vláček, to není problém, když jich tam přibude trošku, tak prostě vezmou další kousek koleje a přistaví. A to taky není problém, horší je, jak tam dát ty návěstidla. Oni ty návěstidla jsou tady v tomhletom menu. Ty horní a spodní řady takhle jsou stejné, ty nad sebou ty návěstidla. Tady to je obyčejné návěstidlo, tady taky, akorát tady ta horní řada je mechanická, ta spodní je elektrická. Nejvíce používají teda ta elektrická návěstidla, proto to budu demonstrovat na nich. Můžeme si to tady názorně ukázat. Tudyk. Vezmeme ten první, to obyčejné návěstidlo. A můžeme si tady na tom příkladu ukázat, jak bychom to mohli postavit. Takže, když klikneme jednou, máme tam oboustranné návěstidlo, po druhé jednostranné a po třetí, když klikneme, tak je jednostranné z druhé strany vlastně, na opačnou, v protisměru prostě. Takže když jezdíme po pravé straně v našich českých luzích a hájích, tak ty signály můžeme dát takto. No a když teda ty mačky, no tak pustíme. A vidíte, že tady ten čeká, ten jede a ta obyčejná návěstidla nám úplně stačí, tady v tomhletom případě. Když se potom hra rozšíří, tak můžete se dostat tady k tomu stavu, kdy ty koleje jsou dvouproudové, už bych řekla. Takže tady můžeme zase postavit ta návěstidla, která jsou ta první. Dáme napravo, zmačkneme CTRL v této chvíli, když máme to návěstidlo vybráno, a popotáhneme směrem, kde chceme, aby ta návěstidla se skopírovala. Tak a máme je po celé trati. Až do další křižovatky. To číslo, kde se ty navěstidla budou dávat, jako ten rozestup, tak to je tady podle té dvojky. Já tam mám dvojku, tak podle toho se tam ty navěstidla dávají co druhý čtvereček. Můžeme udělat i tady, naproti, CTRL, ťop, a je to až do další křižovatky. Rozmístěno. Tady taky můžeme. Tak, aby jsme to měli komplet. Tak, tady na té stanici můžeme vybrat sobě si tady ty návěstidla, ta předposlední PBS, dokonalejší návěstidlo, které je průjezdné z druhé strany. Tady to návěstidlo je taky dokonalejší, ale je jenom jednosměrné, to znamená, že z druhé strany není průjezdné. My potřebujeme tady to, které se kouká směrem na stanici. A sem před tu křižovatku musíme dát to dokonalejší jednosměrné návěstidlo, aby ten vlak věděl, že může přijet jenom tady z té strany a aby ho to nepletlo, tak tady prostě to jedno směrné návěstidlo má smysl.
Na druhé straně uděláme to samé. Před křižovatku tady to návěstidlo, jednosměrné PBS. Tady před stanici, když ten vlak vyjíždí, tak musí vědět, jestli tady má volno nebo ne, proto se musí koukat na stanici. Když ten vlak přijíždí sem na tu kolej, nebo tam na tu druhou, aby mohl vyjet, tak tady musí být tady to návěstidlo. A tady, na té stanici, která se taky hodně často staví, tak zase tady ta oboustranná návěstidla dáme sem, aby se koukala na stanici, před stanici, a než ten vlak sem přijede, tak omyl a tady dáme taky. A hop. Když přijíždí tady po té koleji, tak může jít sem, anebo na tu druhou kolej a může zase vyjet z obou stran. No. Teď pustíme vláčky. Máme je tady nachystány. Trošku zrychlíme. Tak. Vidíte, že se tady pěkně střídají ty vlaky. Můžou jet. Když je tady ta kolej obsazená, ta první, můžou jet na tu druhou. A nezavazejí si. S těma návěstidlama, těma prvníma, těma obyčejnýma, by tady už byl problém. Tady už by prostě ty vlaky se zdržovaly a nebylo by asi tak moc možné, aby se například takhle vyhly vzájemně po jedné koleji, protože ta blokovaná návěstidla by zablokovaly celý tady ten prostor. Tady jezdí taky nějaký ten vláček. Takže zapamatovat si rozdíly mezi tady těma jednotlivýma návěstidlama, tady tím prvním a těma dvěma posledníma, si myslím, není takový velký problém, protože tady v nich je obrovský ale rozdíl. Tady ta jsou bloková, ta první, a tady ty dvě poslední jsou inteligentnější PBS. Proč nedávat všude tady ty PBS? Protože, jak jsem říkala už před chvilkou, jsou to vyhledávací signály. Oni totiž zatěžují tu hru a server té hry daleko, daleko, daleko víc. Mám to spočítáno dokonce. Přesné čísla vám ale neřeknu. Ale je to asi 5x, 6x víc na jedno to návěstidlo. Zabírá víc paměti tady to PBS, než to obyčejné. To obyčejné prostě jenom hlásí, je za mnou volno, není za mnou volno. Zelená, červená, hotovo, skončilo. Ale tady to vyhledává, jak jsem říkala, vyhledává pro ten vlak volnou trať. Proto je daleko, daleko, daleko náročnější na paměť. Nepoznáte to, když máte 5 tratí na mapě například, ale poznáte to tehdy, když už máte tam třeba 300-400 vlaků a ty tratě, anebo ty tratě jsou hodně dlouhé, tak je to velmi, velmi poznat. No, to by bylo. A teď můžeme se kouknout tady na ten, na tuhletu stanici, na tady tu možnost. Vlastně to zase není žádný problém, protože tady před křižovatkou, nebo před stanicí, dáme tady ty PBS, jednosměrná návěstidla, po trati dáme obyčejná návěstidla, jednostranná, cetrele, čop, a je to tam. Tady z druhé strany uděláme takhle, máme je až do další křižovatky a tady vlastně už nic dalšího řešit nemusíme tady na té straně, a tady na té straně je to třeba vyřešit a tady dáme zase obyčejná návěstidla. Má tam volno, nemá tam volno. Tak. Je tady ta strana, ta druhá je podobná.
A mnohdy teda stavím i takovou zastávku, takový ten výjezd ze zastávky, kde ty vlaky potřebuju, aby opravdu rychle odjeli, tak jim dávám možnost dvou výjezdu a spojí se až tady na té straně, tady na té hlavní koleji. A zase to není takový problém tam dát zase návěstidla. Úplně obyčejná. Tady z té výjíždějící koleje sem. Tak. A tady můžeme přidat ještě jedno návěstidlo, protože tam se vejde teda aspoň víc vlaku. A tak. A tady taky. Můžeme dát návěstidla i těsně za stanici. Úplně ta obyčejná, prosím. Obyčejná. Tím pádem ty vlaky budou mít rychlejší odjezd z té stanice a ta stanice oznámí, že už je volná pro další přijíždějící vlaky. Je to prostě, je to rychlejší. Tady je to taky možno udělat. Poznáte, když tady tu výhodu poznáte, když budete mít těch vlaků opravdu hodně a už tam třeba okolo té stanice nebudete mít dost místa na to, abyste ji rozšířili. Takže pustíme vláčky. A se pustíme trošku rychlejc. Takže mějte se pěkně. Pokud máte nějaké dotazy nebo připomínky, něco jsem zapomněla zmínit, napište v komentářích. Pokud se vám líbí ten návod, tak mi dejte like. Mějte se fajn, ahoj.